Lidi, já chci být upír. Protože, kdybych byl upír, tak bych měl miliardu času na to přečíst si každou knížku, kterou bych chtěl. Podívat se na každý seriál nebo film, na který bych chtěl. A prostě to je skvělý. To je skvělý. Potom tam je ta věc s ovládnutím, což jakoby nezabil bych se. A prostě, oh my god, chci být upír. To je prostě best věc ever, kámo. Celý den prostě budu ležet někde, číst si něco, sledovat něco a jíst úplně mega chálky prostě. Pít drinky úplně nejlepší. Oh my god, kámo. Kdybych byl upír, měl bych vilu někde prostě, kde je teplo, kde prostě je les, kámo, rybník čistý, kámo, a nikdo by mě tam nerušil. Vždycky by mi tam prostě donesli nějaký jídlo, abych byl jakože chill, prostě pohoda.